pánové, právě přichází Šohajka, kapela z Dolních Bojanovic, která také vám ji přiblížím lehce, ten její životopis. Píše se rok 1982 a Vojta Ducháček, výborný nápad, byl u toho zrodu této kapely, takže vidíte, už 33 let působí na této scéně, také samozřejmě spolupráce s mnoha skvělými autory, jak hudebními, tak samozřejmě textaři. V roce 87, představte si, po 5letém působení této kapely, Zlatá křídlovka, České Budějovice, vítěz v roce 1987. Vojto, vzpomeneš si ještě na ta léta? Vzpomenu a jednak z toho máme krásný zážitek, ale také trošku negativní, protože při předávání Zlaté křídlovky zemřel kapelník major Kubáček, kapelník z Dolničanky, tehdy zemřel přímo na jevišti před naším vystoupením. Takže na to mám takové víceméně nostalgické vzpomínky, ale jinak. Tak to musel být velmi silný emocionální zážitek, protože jednak samozřejmě radost z úspěchu a za druhé smutek z odchodu jednoho skvělého muzikanta, ale víš co, on někdy se ten život samozřejmě tropí hlouposti a tak jak mnoho herců a muzikantů říká, nejraději bych zemřel na jevišti a občas se to některému z umělců samozřejmě stane. Už vás nechám, ať se podíváte, už být s ním. Takže Šohajka, krásný večer. Své úžasné tady dámy, které ozdobí Šohajku, ale to uděláme společně. Pokud mě to z vás dovolí, tak představím a dokonce se pokusím postav. Mohu přivítat tvoji ženu? Můžeš. Ženo Vojty Ducháčka, Jožínko, pojď si zvána na pódium. Jožínka Ducháčková.
takhle ji přivedu, tak zase často zpěvačky nehodím. Renata Jedličková, Renatko. Dobrý večer, no to je. Dámy naslobený. Kdo nám tam ještě zbývá? Kdo pak nám tam zbývá? Dita Vilíková. Podívej tu už, no to jsou, to je úplně modní přehlídka. Krásný hrob, krásné ženy, krásné zpěvačky, Vojto, no a teď už ti předávám slovo, si s nimi dělej. To by samozřejmě představovat nemusím. No, takže už byli představení zpěváci, takže přátelé, my vás pozdravíme všechny naší znělkou Šohejka kapela. Thank you.
Děkuji. Okay. No a teď bude následná polka, bude to polka opět z autorské dílny Františka Kohoutka a Richarda Plachtého a polce dali název Nevěrný šohajík.
Následující polku určitě všichni znáte, před mnoha a mnoha lety i napsal Josef Pančík a proslavila tu polku už tehdy před těma dvouma rokama dechová hudba Juráčkovci Stínce. A my jsme ji trošinku tady vedli kabát a nabídli nám i v tom rytmu, jaký hrávali tehdy Juráčkova kapela. We'll be right back.
stará. A naopak teď vám nabídneme válčík, který je velmi mladý, možná úplně nejmladší ze všech skladek, které tady Šohajka dneska hraje. Je to válčík Seděli maminka a napsal ho Miloš Procházka. Takže Seděli maminka, úplně nový válčík. Potřebuje to slivovicu, je to pravda, ale myslím, že v tomto případě mu jim nepomůže ani svěcená. Takže bude to zase polka, zavoláme si děvčata, protože těm to dneska zpívá a ty nám zaspívají známou, ale hezkou polku v té staré fortě.
napsaný Jožil Dalher, upravil Jarda Janota, no a zaspívají naši dívčata. Thank you.
Následující skladbu Enrica Morricone určitě všichni znáte. My si ji dovolíme dnes zahrát jako solovou skladbu pro trumpetu s nejmladším naším muzikantem, a to soličko si zahraje Ladík. Pavluš, tady tě zdravím, jsi připravený, nachystaný, co rád. Takže Laďa Pavluš a Tenkrát na západě.
Solička si zahrával Ladík Pavluš a já vám na něho prozradím, že už oslavil dokonce 15. narozeniny. Takže pro vás německý Ladík Pavluš is 50 Jahrige Bursch. Takže výborně, teď si dáme něco na odlehčení, dáme si jednou známou skladbu v rytmu diska a můžete si u toho zatrstat disko. Jamajka. Myslím si, že má co říct určitě dneska vám.
napsal ho Laďa Prudík, náš kamarád, hudební skladatel z Vysočiny, a text napsal Antonín Pernička, a ten valčík má název S písničkou je krásný.